No, on mi dal 12 injekcí a tři. tři měsíce mě bolely zada, ale měl jsem trojku z nějakou. Říkali mi učitelky, ty jsi měl být hercem, nebo ty jsi měl, ty jít na konzervatoř. Kdyby nepřišla revoluce, možná jsem nějaký úplně nějaký. Hmm, asi bys byl můj. Já bych si myslel, estepacký. že bys byl takový ne. nějaký. No? no já jsem měl husí kůži a věděl jsem, že tady se mi láme uh, prostě nějaký jako životní příběh uh, a že to je to, co teďka chci dělat. Přátelé, já vás vítám u dalšího Boomcastu. Tentokrát je mým hostem kolega, muzikant, bavič, komediant, básník, už i herec, ostravák jako poleno, člověk s kšiltovkou a najkama, botama, <laughs> e, muž mnoha tváří, člověk, který... neřekl. Tak znovu. Dámy a pánové, mým dnešním hostem je můj kamarád, kolega, muzikant, bavič, komediant, básník i herec už Jiří Krohut. Jirko, čau. Čau. My jsme se tady s Jirkojou ještě nejsme začali točit, bavili o tom, že je docela těžké dělat rozhovor s někým, koho vlastně dobře, znáš. Protože my jsme spolu strávili dost jako času, buď při vzniku muziky, nebo jsme jezdili na koncerty, nebo jsme prostě jsme šli na kafe. Ale třeba tě neznají všichni. Víš, hmm. to se taky ještě může stát, jo. že třeba lidi neví. Já jim věřím, no. No, A já bych chtěl říct, že tento pán, pro ty, kteří neví, stojí vlastně za celým naším albem Prásknu a za mnoho, mnoho jinými písničkami jiných umělců. Ale Jiříku, já bych chtěl zkus tak jako těm lidem říct, kdo si, nebo jak ty sám sebe bys odprezentoval, jestli to vůbec jde. jednou mi jeden kolega taky pracovní řekl, ty hlavně, a to už jsem ti možná tak jednou říkal, je důležité si najít takové to své indiánské jméno, mm -hmm. tak jsem to hledal. a Protože já jsem 20 let učil vlastně angličtinu, nejprve na gimplu, pak jsem učil na vysoké škole, ale tam jsem dělal takovou one-man show před tabulí za takové divné prachy <laughs> a zjistil jsem, že to jde dělat jinak. A našel jsem si takové indiánské jméno, že jsem ten, který se rád předvádí, jo? ale já si myslím, že jsem takový pelmel všeho. Jako já prostě skládám písničky, že jo, ty víš, dělám si veselé smutné, děláme pro nás, pro, pro, pro krhut dělám prostě si svoje varieté, prostě dělám srandy a, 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 vlastně jsem taková směska všeho. Já myslím, že jsem takový jako komediant, nevím jestli bavič, bavič mám v popisu nějaký, jakože dělám své estrády, své varieté, ale jsem takový showman, komediant, srandista, prostě který, který na sebe vztahuje, nebo se snaží stáhnout pozornost. Já když jsem třeba fakt v kolektivu, tak já mám, mám trpím, a možná to máš to ještě, jako já mám trpím, když se e, e, společnost nebaví. Jako, jo. Mm -hmm. Tak mám strašnou zodpovědnost že, za to, že se nebaví. A jako a potřebuju to jako trošku rozveselit, jo? No ale tak stalo se teda to, že vy jste, ty máš jenom jednu sestru, nemáš už S další? Sestru. mám jednu. A že jste vlastně jako rodičům, kteří byli v podstatě manuálně pracovali, mm -hmm. jste oba dva byli studenti kližu. vysokoškolští, to se stalo jako, jo, že jste byli no. tak chytří, nebo vás nutili, nebo... Oni nás nutili být chytří. <laughs> ale jo? Jo. Jako, Já si myslím, že na mě byl kladen velký jako nárok. Jako nevím, jak na segru, ale na mě jako mamka prostě tlačila, ať jsem perfekcionista, ať prostě, jo, a když, jsem si donesl, když jsem donesl dvojku, jako třeba z dějepisu nebo něco, což mě v dní nebavil dějepis, protože nějaké čísla, tak já jsem z toho měl úplně. Pamatuju, jak jsem ti říkal tu storku, že jsem měl z toho dějepisu to, to dělo, jak jsem zahrál. To musíš říct. To musím říct. Musíš to říct lidem. To já jednu věc, já to řeknu, co se mi stalo. <laughs> to je strašné. Já jsem studoval gymnázium hladno, v nebudu říkat, u které paní učitelky, paní profesorky, a já jsem měl takový vítr z toho dějepisu, že když mi, já jsem měl samé jedničky jo, a z dějepisu čtverec, mm -hmm. takže jsem to prostě nedával, jako ten, tam ta amplituda byla velká, jako. Takže já jsem cítil, že budu vyvolán a věděl jsem, že když budu vyvolán, budu mít pětku a propadnu. Uh -huh. Že bude jednička, který propadne z dějepisu, je úplně strašné. Uh -huh. jo? No, takže jsem prostě se postavil a první, co mě napadlo, že mi ruplo v zádech. Jo? Takže mi ruplo prostě v zádech, tak jsem se tak postavil. Říkám, au, a ona, no pojď, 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 A tak jsem říkal, ne, fakt mi to bolí, no pojď, pojď. tak jsem šel a furt jsem se díval do těch oken, nemrkal jsem a když jsem přišel k té učitelce, tak jsem brkl, tak mi tak ta slzíčka spadla. Víš? <laughs> a ona, jako fakt, že to tak bolí? Říkám, ale strašně by to bolí. Jako... Tak ona poslala, poslala se mnou ty dvě největší uh, Krávy. <laughs> poslala vedle, kde prostě byl pavilon, takový jako uh, lékařský. Na Hladnově. A já jsem říkal, a teď se celá ta škola na mě dívala, jak krhu jde po, té, po tom chodníku, úplně jak, jak nějaká žebračka skloněna. A já jsem říkal, a ty, já jsem úplně celou tu cestu jsem doufal, že ty dvě holky nepůjdou se mnou do té ordinace, že to tomu doktorovi vysvětlím, že mu koupím nějakou becherovku a že prostě bude to všechno v pohodě. Ne, oni šli se mnou do té ordinace a já jsem říkal, tak a teď, si neodejdou, tak je se mnou konec. On si mě položil, Borec, oni se holky dívali, no on mi dal 12 injekcí a tři, tři měsíce mě bojili zada, ale měl jsem trojku z <laughs> Ale víš co? Ale tohle, tohle je jako, že... To že? Ty vole, dotáhnout to takhle daleko, že tě ty záda nebolí, předstíráš tu bolest a dotáhneš to tak daleko, že ti ty záda opichají, to je, to je, vole. Já vím, já vím, já vím. Jako, já umím to, vydržet bolest. A to pro, je dobré. To je hodně dobré. Ale pro jakou věc, že? Pro trojku z dějaků, trojku co, z děpí, co nevydržel. Je. A pak jsem se vlastně vrátil na ten, na ten hladnov, jsem se vrátil jako učitel a s tou dotyčnou jsme si to vyříkali, jak jsme se smáli. Takže to bylo jako, víš co? To je spíš takový návod. Zdravím všechny děcka z Hladnova. Ale nedělejte to, nedělejte to. No dobře, ale řekni mi, kde se teda v životě kluka, který vyrůstal v Ostravě, byly na něho v rodině e, velké nároky, mm. ale už měl v sobě tady ten potenciál toho klaunství, protože mm. dotáhnout ty záda takhle daleko, to už je mistrovství v podstatě. To je. Kde se a v jaký moment se stalo to, nebo kde se v tobě zrodilo to, že by si chtěl se živit bavením lidí? Já jsem... Hele, já jsem nad tím taky přemýšlel, ale myslím si, myslím si, že ve školce už byly takové ty maškární plesy mm -hmm. a mě strašně bavilo uh, být převlečený za, vě, za vítr. Ty jsi hrál vítr? Já jsem hrál vítr. Měl jsem takové volánky. Mm -hmm. To jsem ti nikdy neřekl, mm -hmm. Za vítr měl jsem takové volánky, babička mi ušila jako ze záclon takové volánky mm -hmm. a všichni tam tančili ale já jediný jsem mezi nimi lítal. Ne? A to mi strašně bavilo, protože já jsem jediný dělal úplně něco jiného než všichni ostatní. A tam jsem si říkal, přestože oni se snaží všichni tančit skvěle jak svíňa, já jsem tím středem pozornosti, protože já je tam prostě větrám úplně. Takže tam jsem úplně, to si pamatuju, vlastně to je první vzpomínka, Štěpo, na to, jak já jsem středem pozornosti jako na nějakém maškarním plese. Mm -hmm. A tam jsem si myslím, že už jsem pak to pokračovalo dál, jako jsem šel na základku. Na základce jsem během hodin nebo během přestávek jsem parodoval a imitoval ty profáky, že každý měl jako svoji uchylku, jako mluvil nějak, že No na střední se to jako, to, to jako, jak to řekne, to exkalovalo prostě. A už jsem úplně dělal s dělal jsem prostě s dětskama, a jsme dělali jako ty poslední zvonění. Zažil ty si poslední zvonění? No, jako ne. Jakože jste šli do města? Ne. Nebo jo, možná jo. Nevím, my jsme to asi nedělali. Když poslední zvonění, jo, jo. asi to diváci to ví, nebo co to je poslední zvonění, jdeš do města, vybíráš ty prachy, ať a potom ano. si uděláš pořádnou kalbu a oslavíš tu maturitu. No a my jsme tehdy v roce 93, kdy jsme... To ty jsi ještě nebyl, ne? Ne, ještě tři roky jsem nebyl. Takže nežil. já, když jsem slavil poslední zvonění, <laughs> tak ty jsi ještě byl normálně v kalotách, tati, a <laughs> v břušku mámy. Takže jsem šel do města, měl jsem kytaru měl jsem paruku, a šel jsem s tou kytarou za mnou, dětka převlečení jsme byli úplně legrační a hráli jsme na tu kajtru, jo. A tehdy v roce 93 jsme vybrali 10 000 korun. To je jako, víš to moje mamka měla plat 1700 korun třeba v roce 93. Roční plat skoro. Tak. to vybrali. No my, já jsem se, my jsme potom to vzali a my jsme se na čtyři dny ztratili. Jako. <laughs> fakt, fakt, mamka volala normálně i policajty, takže, protože my jsme <laughs> <laughs> jako deset lidí vezme 10 tisíc, tak by dneska vzal 200 litrů a šel kálín, jako jo. Takže A tam jsem vlastně taky, jo. Takže jsem dělal showmana, tady jsem pozbíral prachy, po jsem hrál. Pak se něco zvrtlo, protože jsem začal zmatkovat, říkal jsem si, kým já vlastně budu, jestli já prostě kým já chci být. A uh -huh. brali mi práva, uh -huh. který jsem se přihlásil na práva, 9.3. jsem dělal přijímačky, jenomže byla tlačenka po revoluční, tak jestli si nevypneš ty mobily, tak já nevím, hej. Takže kdo tady nechal? Kdo, tak, tady prostě... se vám, kdo přišel pozdě, já zjed... nemocný a ještě má zaplezvolnění. Tak, osmička, jo. Já to řeknu nahlas, Dominika, jo. Jo, on i vy nevidíte, ale jak mě řeknu jako řeknou i přímení. Alias Eva Farna. Jo? Farna pro chude. Jo, Farna pro chude. Osmička jo? vole nahoru. Ale že máš na krku obracet času z Heriopotra. Jsi úplná nekonečná osmička, fakt. Už jsi to vypla? <sík> Řekni, jestli to nevypne, tak já Chuda kluk. Tak hrál vítr, vole, a ty děláš jo. takové větry teď. Víš, co, víš, o čem já povídám? kolik lidí by si to vážilo? <sík> Počkej, <sík> takže... Uh, no, a tam se to, že jsem šel na ty práva, jenomže jsem se nedostal, protože byla tlačenka po té revoluci, byly prostě všichni chtěli práva. Pak jsem šel na angličtinu a pak jsem začal učit. A já jsem si ale během toho učení, protože si myslím, že děcka mě měly rá, rády, jako ve škole a tak, já jsem tu angličtinu učil tak, že to prostě dělal jsem fakt legraci, dělal jsem s nimi scénky. Mm -hmm. Tomu se říká roleplay, jako, mm -hmm. jo, že prostě jsme si třeba postavili kupečko mm -hmm. ve v v, v, v škole a teďka jsme dělali to, že přijde revizor, dobrý den, jízdenky mm -hmm. a ty tam seděli a to strašně bavilo. Už a hrou. Se. U škola Úplně škola hrou a dělali jsme vždycky scény v nějakém v obchodě, jo, prodávali mm -hmm. jsme. Mm -hmm. A mě to strašně bavilo, pak jsem, když, když chceš bavit a když chceš, když naučit, tak musíš trošku pobavit a vysvětloval jsem časy různými formama. Takže jsem vlastně bavil uh, před tou tabuli a zjistil jsem, že dělám takovou one-man show. Mm -hmm. Ale nikdy mi nenapadlo, jako vlastně, že bych se tím mohl živit jinak. Ale pak byl rok 2015, když jsem dostal nabídku v hrát v Heligonce, kdy mi vlastně tehdy v roce 2.15 Jarek a poprosil, ať, ať, mu píšu nějaké písní, uh, scénky pro kabaret Bo. Mm -hmm. Plně náhodou jsme se potkali přes kamaráda Pavla Gertla. A tam jsem věděl, že se musím rozhodnout, že to je ta cesta, která mě strašně baví. Jako. Pak jsem si udělal svoji vlastní show a tak dále, takže já jsem jenom to byl takový nástřel z jeho strany, ale věděl jsem, že se musím rozhodnout, jestli prostě fakt to učení, které už jsem dělal 18 let, anebo tady toto, které mě baví a a vlastně nejsi placený za hodinu, mm -hmm. jsi placený za výkon, Jsi placený za to, co si to jo. Takže No dobře, ale řekni mi ještě ty si, když se vrátíme ještě zase zpátky, před puberta, nějaká puberta, mm -hmm. to... Ty jsi ne, nechodil třeba do dramaťáků nebo neměl ne. tu tuhle potřebu, ne, neříkali ti učitele, ty bys měl někam... Uh, říkali mi učitelky, ty jsi měl být hercem, nebo ty jsi měl, ty jsi měl jít na konzervatoř. A neuvažoval jsi o konzervatoři? Ne, mamka chtěla, ať jdu prostě na Gimple, to bylo tak uh -huh. asi, no, ale učitelky říkali, krud, ty jsi měl jít na konzervatoř. Nicméně, dramaťák ve mně vys, v, v, podporovala, nebo vystudovala, takhle... Mě učila dramaťáku jako moje segra, která byla jako velice dramatická. Tvoje segra je super. Je, moje segra je super, ty znáš. A moje segra třeba ve mně vypěstovala takovou úzkostnou poruchu, třeba tím, že ona si, protože my jsme o sedm let se takže já, když mi bylo tak šest, sedm, tak ona třeba sebou doma sekla a dělala, že je prostě jako, že je v komatu, že je v bezvědomí, jo. A já prostě úplně jsem a, jsem mami a ona, víš, a prostě jej, Zdravím se, kdo miluji a děkuji za to, že by mě vytvořila takové jemné pocity úzkosti, které ve mě, a ty víš sám, že ta úzkost člověka posunuje k tvorbě. Ano, to je pravda. Takže, jo. prostě. Takže vlastně trochu i Segra může za to. Díky Peťulo. <laughs> <laughs> jo, takže jsem, hele, já jsem uvažoval, že půjdu na konzervatoř, ale pak jsem byl zahrán úplně jiným směrem. A vlastně už ani nevím, jak to pořádně bylo. No. Není otázka, je, zdali by mě ta konzervatoř posunula. Ty jsi sám studoval. Mm -hmm. Já znám pár lidí, které jako vlastně konzervatoř z nich neudělala, herce. Že? No, tam jsou dvě možnosti. Buď ti to tak. posune, nebo ti to zablokuje. Tak. Úplně, no. A to to ale... stejné vlastně i s muzikanty. Jo? Ano, ano. Hle, já jsem muzikant, ale jsem samouk. No, to mě zajímá. Jak, jak, to, <laughs> jak to, řekni mi, protože nevím, jo. jak moc to diváci ví. Ty umíš hrát na kytaru, no. na klavír a na bici. Ano. Jak je možné, že ovládáš tři nástroje? Jsi mhm. skopen ve, třech, ve všech třech nástrojích dost kvalitně vlastně jako pracovat? Mhm. A jak je možné, že to teda umíš? kde se to učil nebo jak se to učil? Uh, takhle, já jsem ten základ měl a myslím si, že obecně v hudbě je velký základ v nástroji, v klavíru, jo? No. Myslím si, že to studuje se klavír i na konzervě. Povinně, že? no. Tak, uh, a já jsem chodil jako od první třídy sedm roku na klavír, ale to bylo tak, že já jsem prostě v nervech chodil na ten klavír a když jsem šel z, to, z té hodiny, tak jsem úplně jako wow, až za týden jsem si říkal, jo. Takže prostě pro mě to bylo to. Ale naučilo mě to jakousi techniku. Uh -huh. Stejně jsem si od svých třech let, od, od, svých tři, od svého třetího roku na ten klavír, jsem si začal stahovat věci jako rock set, uh -huh. takové ty, co uh -huh. kdysi jeli v těch 80. <coughs> Já, jsem, <coughs> Já jsem studoval ten klavír 85 a, a dál, jako uh -huh. jo. A nebo 81, to je jedno. A studoval, stahoval jsem si různé písničky, jako známe. A tím jsem se nejvíc naučil na ten klavír, jako hlavně poslouchat. Čili nějaké ty etidy, nebo etudy, jak se tomu říká, tak to jsem jako hrál, ale z povinnosti, abych měl nějakou průpravu technickou. Uh -huh. A skončil jsem uh, po šesti nebo sedmi letech toho klavíru. Ani jsem to, myslím, neabsolvoval jako ten klavír nějakým tím koncertem. Ale tehdy jako můj děda totiž, a pozor, tam je trošku možná ta hudební, můj děda byl takový bubeník, on byl muzikant. Uh -huh. A oni mi, mamka koupila, když mi bylo osm roku, mi koupila takový malý bubínek. Uh -huh. Já jsem si ten bubínek postavil, udělal jsem si mikrofon takový umělý, z uh -huh. s, uh, s pěnového míčku. Víš, uh -huh. uh, to soft, je softtenisový balonek, uh -huh. Uh -huh. A udělal jsem z to a hrál jsem a do toho jsem zpíval. A mamka říkala, tak se přihlás na bubny. Tak jsem začal chodit panu Milanovi Strakovi, to je klarinetista z kapely Buty, uh -huh. který nebyl, který vlastně není bubeník. Není? Ne, ale učil bící, jako není profesí jako bubeník. Mm -hmm. jo? To jestli je, tak se mu omlouvám a myslím si, že není. A já jsem vždycky přišel do té hodiny a pane Straka, ty noty, to je... To nedávám, fakt, mm -hmm. to je... A prostě, jo. No, tak jo, tak jo. On byl takový hodný, hodný a on vlastně jako, pořád se potkáváme tady v Ostravě. Tak sedl za klavír a začal hrát Beatles. Mm -hmm. A já jsem ho doprovázel. A to je vlastně to, o čem ty bubny jsou. Doprovodit něco. Neže mm -hmm. Jo, já chápu, že když někdo chce být virtuoz úplně bubenický, tak dělat to. Ale on mě naučil to, že díky tomu, že si mi nechtěli hrát noty, tak jsem vlastně hrál na bubny a pořád jsem doprovázel a plnil jsem účel těch bubnů. Takže ty jsi hrál po pocitu? Po, no, po, po on naučil jsem se ty základní, on mě naučil nějaké rytmy. Vlastně, místo toho, aby mě učil ty noty, protože když máš ty, ty, ty takové ty cvičení, tak to máš prostě. A říkáš si, o čem to je. Jako, jo, jo, jo. A přitom potřebuješ. Jo, třeba. Mm -hmm. Takže on mi naučil nějaké rytmy a pak jsme je aplikovali na ty písničky, co mm -hmm. on hrál na klavě. Mm -hmm. No a tak jsem prostě hrál, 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 hrál a vlastně jsem se věnoval těm bicím fakt jenom od té podstaty, i když jako chápu, že prostě není break nebo něco, co já nevyhraju, protože nemám tu technickou průpravu, ale i tak si mě vzala Marie Rotorová, abych nebo Zdeněk Vřešťál do kapely na res abych si prostě zahrál s nima, hrál se sedm roků, jsem doprovázel Marie Rotrovou. Dobře, ale jak to by přišli, tak ty jsi jako dělal tuč, tu, to dělá, to dělal. tady <laughs> každý druhý. Jako. Já jsem tady kdysi hrál v kapele Filip M. V, v, Ostravě a my jsme chtěli desku. Mm -hmm. A chtěli jsme, ať nám ji pokřtí Zdeněk Vřeštěl, protože jsme všichni vzlíželi k těm, k těm nerezům. A on přišel a on hrál jednu věc a my jsme, nebo dvě věci a my jsme ho doprovázeli. Uh -huh. A on přišel za mnou po koncertě a říká: "Ty, poslouchej, mi se strašně líbí, jak ty úplně jednoduše hraješ." Uh -huh. To je zvláštní, že, jak ti řekne, uh -huh. mi se líbí, jak ty jednoduše hraješ. Uh -huh. Nečeká vlastně nic, jo. A říkám: "No, a co? Já bych chtěla, aby si s náma jel takovou šňurku s kapelou Neřeš, jako my jedeme, my jsme. To byla kdysi Zuzana Navarová a Neřeš, ale oni Zuzana potom odešla, že jo, na zákaznou nemoc. A oni jeli potom jako Neřeš. Uh -huh. Tak jsem s nimi odjel slovenské turné. úplně z ničeho nic. jsem jel z Nerez, z Neřeš kapelou. No a potom vlastně oni se rozhodli, protože oni doprovázeli kapela Neřeš i tu Marii Rotrovou. Mm -hmm. Krom toho, že hrali sami. No A já a pak mi zavolali asi za půl roku a říkali, poslouchej, my, my tam máme jiného bubeníka s tou Marii, ale my bychom si asi vzali tebe, jestli chceš do toho jít. Ty. Uh. A teď já ti řeknu jednu věc. Moje maminka ji poslouchala, prostě já jsem to měl doma pořád, jo, tu Marii. Jako, prostě jsem to slyšel. A víš co, když jsem říkal o tom softtenisovém balónku a o tom mikrofonu. Tak o tom jsem ještě s žádným psychologem nemluvil, ale řekl jsem to i té Marii. To, co teďka řeknu. Jo? Já jsem prostě miloval tak její písničky, a já se potom dostanu zpátky k tomu, co jsem, jak jsem mi doprovázel, že jsem si vzal od babičky paruku. Babička uh -huh. měla podobnou paruku, jako měla Marie ve vlasy. Jo? Uh -huh. kou, hnědou kudrnatou. Vzal jsem si od Segry staré šaty. Uh -huh. Chceš stále se mnou dělat tenhle no, rozhovor? to pořád zajíma. Uh -huh. <laughs> a Uřezal jsem si kousek smetáku, na ten jsem napíchl ten soft balonek, mm -hmm. vzal jsem si mikrofon a stal jsem před uh, zrcadlem a zpíval jsem: Tahle střapa, tá noha, ta holka. Si... Jo? A když no, jsi to napsal... jsem ještě v sobě nespracoval. Jo? Jako, když ale... jsi teda poprvé pitval ze kolik ti bylo? Palil jsem malé mravence. Neříkej, to, to dělal <laughs> i Jeffrey Darber, víš? Jako... Kdo, jo, jo. Jestli chceš, aby to by byl dokument na Netflixu, tak pokračuj. – Ne, ne, ne. ne. – já tenhle příběh zavolřím, znám o tebe, jo. jo, a já jsem to nejlepší, počkej, Já jsem to co té Marušce říkal, ne? – Řekl jsi to? – Jo, samozřejmě. Hm, – To je milé. No. – A, a čekaj, jsem si napít. – Takže, a proč jsme se k tomu dostali, jo, že bubny hrajou, klavír, uh, kytaru. kytara. Přišla... – A kytara přišla s tím, že já jsem prostě od svých deseti let byl... Ve skautu. Tehdy za Kumančů to nebyl scout, byl to Junák. Uh -huh. A my jsme se vlastně. To bylo povinné? N ne, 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 pionýr byl takový povinný. Uh -huh. jo. Do pionýru uh -huh. se chodilo. Taky byl? Jo. Byl, no. Kdyby nepřišla revoluce, možná jsem nějaký úplně nějaký. Hmm. Asi bys byl, možná. No, Já bych je, si myslel, stebacký, že bys byl takový ne. nějaký, no? No a, a jsem chodil do toho Junáku, to byl vlastně taková jako fakt skaut. My jsme totiž měli své šátky, my jsme museli mít pionýrské. My jsme měli uh -huh. zelené košile, uh -huh. Junák, to bylo takový ještě. Měli jsme ty různé ty frčky. A když jsme šli na 1. máje, to ty nepamatuješ, 1. máje, pochody v 1. máji, to, to, to jsme šli kolem té tribuny, kde byli ti hodnostáři a mávali, oni dávali ty příspěvky na ty organizace uh -huh. a tak dále. Uh -huh. A my jsme měli ty modré šátky svoje, skautské, uh -huh. s takovým turbánkem, takový kožený turbánek, který se na to nasadil. Já jo? Jo, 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 si vím, jak to uh -huh. A teď jsme šli a jak jsme se blížili k té, k té tribuně vytáli ty červené šátky, sundali červené, <laughs> prošli jsme, dostali jsme příspěvky, volen, prask, zpátky modré, jeli jsme. Jako. Takže v tom scoutu jsem začal uh, chytat od jako kolegů, kteří tam hráli na kytary, kytaru a začal jsem si to sám prostě to ti bylo kolik? Uh, učit. 12, 11, 12, uh -huh. 13. Uh -huh. Takže já jsem vlastně samou, jako by samouk jsem na bici a samouk jsem na kytaru, na ten, na ten klavír jsem takový jako Nedochozený klavírista. A v čem se cítíš nejpřirozeněji? V jakém nástroji? Kde, jako, když mm. chytneš nějaký nástroj, který je ti nej, nejpřirozenější? Vím, že nejméně chyb udělám na kytaru, když hraju. Uh -huh. jo? Klavír uh -huh. je složitější, že máš deset těch, ale klavírem vyjádříš toho strašně moc. Uh -huh. to já, vše, na, naše uh -huh. písničky jsou na desce skoro jako klavírní, že uh -huh. já jsem je skládal jako na klavír. Ale jsme schopni, což je super, skládat je tak, abychom spolu zahrali jen, jenom na kytaru uh -huh. a všechno funguje. Jo? A Každý nástroj má své, ty bubny jsou, takže tam krom toho, že se vyjádříš emočně, tak se tam vyjádříš i fyzicky. Uh -huh, uh -huh. Takže to je super, jo. Čili ty, promiň, uh -huh. ty jsi teda odjel tu šňůru s Marii Rotrovou. Jo. Ta skončila. Uh -huh. A co bylo potom? Ne. Já jsem odjel šňůru z Neřeš po Slovensku, pak mě vzali k Marii Rotrové a s Marii Rotrovou jsem sedm roku hrál. Sedm let? Uh -huh. Pak uh, Maruška se asi rozhodla, nebo její vedení, že prostě změní nějakou kapelu, tak si vzali úplně jiné tělo, protože začali hrát jiné písničky, kde byly dechy. My jsme třeba neměli dechy, jo. Mm -hmm. Takže to bylo 2018, kdy jsem prostě šel a vlastně už jsem přestával hrát na bubny. Tehdy jsem vlastně odešel i z kapely na Divoč, kterou jsem založil. Mm -hmm. Díky, níž ty jsi mě vlastně poznal, ne? Ano, díky, nebo nepoznal mě, ale poznal moje písničky. No ano, to bylo, to bylo zvláštní, protože ty jsi u nás vlastně v Divadle Mír byl jako host na Silvestra. Ano. Tam jsme se možná potkali asi nějak by víc takhle poprvé. Už jsme se znali z Heligonky, ano. jsme se tam jako občas myhnuli nějak, ne? Jak to bylo? – Ano, hele, já jsem to měl takže já jsem tě měl v Merku už v té Heligonce, kdy já jsem tam začal dělat ten Cabaret Bo, ano. hrát, a vy jste tam v 2.15 nastoupili s z Tigrama. Z ano, ano, ano. – A mi říkal tehdy uh, Pavel Girtl z Heligonky, Jura, běž se podívat, ty Tigři, to je super. Tak jsem šel. A ty jsi mě tam jako zaujal, říkám, ty to je synek, se kterým bych chtěl někdy něco udělat. A pamatuješ, jak jsme si říkali, uh, jak jsme se potom poznali, že bychom udělali takové two-man show. Ano, ano, Ale ano. jak to pochopit, jak to pojmout, jak to vlastně udělat, jakou platformu tomu postavit, jako jo, že ty bys třeba, já bych říkal, nějaké typologie lidí, ty bys přicházel, předváděl. <laughs> mm jak to udělat, mm -hmm. jak, mm -hmm. jak, jak. Ano, ano. A pak to vzniklo úplně přirozeně, ta naše platforma, která je vlastně hudebně zábavní. Ano, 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 úplně. Protože to je, dnes, to tady si myslím, že jako promiňte, to, to nikdo nedělá. Jako, jo. <laughs> Ne je pravda, že kombinace těch pochmurných až bolavých písní ano. s tím šíleným humorem, který děláme na koncertech, to si myslím, že fakt nikdo nedělá. Jo, třeba na našem koncertě byla i Dominika, která už nepípá telefon a bavila se, že? No. Kive, že jo, ale je to spíš no, tak sporadické. No, se přetvoře, no. Takže uh, prostě my říkáme, že na našich koncertech je taková ta emoční houpačka, ano. Jo, že, že jo. a proč o tom mluvíme vlastně? Počkej, počkej, počkej. Vrátíme se zpátky. Na, no, ještě před jsme, ještě před si pálil mravence, takže já vlastně no. mám trošku v tom. Zastřelil jsem ptáčka, nechci. Fakt? Mhm. Ale Čím? víš, Prakem? co to je? Prakem? Prakem. Mhm. Mhm. Ale já to mám, to, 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 je trauma úplně šílené, protože my jsme si jako všichni kluci dělali praky, že? Mhm. a... No, my už jsme si je kupovali. jo. Tak já jsem. No, a víš, no. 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 a my jsme, a já jsem chodil do scoutu, já jsem si ten prak udělal, jo. To je tvůj problém. Kdyby chtěl, tak já udělám prak. Ne, já si ho koupím. Bych si – Dobrý. No – Tohle koupím. Můžu, – Můžu udělat prak a ty si ho ode mě koupíš? – Dobře. – se... <laughs> A jak to bylo s lékama, třeba paraleny byly nebo jste si taky vyráběli? Uh, – Tak, uh, paraleny byly, ale byly silnější tehdy. – Jo, jako... jo. <laughs> – jo, Třeba jsem se včera potřeboval vylažit Ne, jsem se cítil takový jako slabý, tak jsem si vzal moje tři paraleny a už je mi dobře. – Jo? Hmm, – ale tehdy jsi mi stačil jeden. – Tehdy? Hmm. – hmm, ale měl jsem menší tělíčko, mi bylo jedenáct. <laughs> Počkej, s tím ptáčkem normálně jsem fakt takhle. Jako na... Víš, jak máš tu chuť loveckou? Ano, ano, ano. Ale nechceš, jako. Ano. A on tak byl 50 metrů na stromě, takový hill, krásný hill ptáček. Mm -hmm. hýl, úplně. A řekl: Dívej se, kamaruši, dívej se. A teď viděl, jak ten ptáček udělal. Říkám, Ne, Ježišmarja. Jsem fakt kuličkou uh, hliněnou, mě to úplně bolí. Já jsem mu potom sta... hrobeček udělal, mm -hmm. jako fakt. Mm -hmm. Nosil jsem mu tam kopretiny mm. asi měsíc, mě to úplně bolelo. jako. Ale máš pravdu, já jsem taky, já jsem kuličkovkou zastřelil holuba z okna. Kuličkovkou, no. A ty za něho mířil jako puškou? Kuličkovou puškou, no, prostě Kam na druhé no, do hlavy jsi... asi. No, bylo je... při... <laughs> bylo Ale zase to byly holuby souseda, kterého jsme neměli rádi, takže pak babička měla radost, že jsem toho holuba... Když se za... mstil no, za rodinu, na jeho Za celou holubek. rodinu, to bylo pomsta jako rodiny. <laughs> to ale hrozně, jako jak vlastně ta mysl dětská má takové ty objevovací a zkoumací by tendence, že? No jako, tady, že... když jsem našel mrtvou žábu, tak taky jsem jako... No. Měl rybičku, takovou tu, ten nožík vytahovací mhm. a taky jsem se díval, co v ní je. My... Víš co, já už asi se na tebe během koncertu nebudu dívat. Stejně jak jsem si doposud díval. A ty asi na mě taky ne, že? Se... Zaspojeme si pisičku, někdy se bojím. A teď uvidíme jako rozpítvanou žábu. Jiřík, my jdeme pomalu do finále, ano. Ale... ale... Ale ne v naší tvorbě, že ne? Ne, to vůbec. <laughs> ale měli bychom jenom lidem říct, že nás čeká velký koncert. To by se slušelo. Ty, 2. prosince budeme být zírkou velký, náš největší koncert v Ostravar aréně. Listky ještě jsou, takže to bych chtěl ano. tak ticket portal. A už poslední, takže bacha na to. Málinko jenom, ale budeme se na vás moc těšit, budeme poprvé hrát s kapelou. Já se Může na to toho... moc těším, ještě. protože taky... ty jsi slyšel ty první uh, nástřely ze zkoušky. Už jsem slyšel nějaké začínající aranže a bude to, no. bude to krásné. Takže vás chceme pozvat 2. prosince na náš koncert, kde bude jak hudba, tak humor, tak mm -hmm. jak to děláme tak přátelé, tady to zastavíme. Tahle část, kterou jste doteď viděli, i bude volně na YouTube pro socky, které nemají prachy na Hero Hero a pro ty, kteří jsou bohatí a neví, co s penězma nebo dílují drogy a dělají něco černého, tak teď Hero Hero a tam je celý podcast s Jirkou. Takže ahoj chudáci a těšíme se na bohaté. A ti, co nerozumějí anglicky, tak je to hrdina.hrdina.cz A to bylo teď nedávno. Ale já jsem to, to se jim stalo poprvé, jako ne? A víš je... co, ty musíš vlastně jet přes, takzvaně přes mrtvoly. Ne? Ty že nic, nesmíš Nic jako... se neděje, dál. No. Ty mluvíš jaký for a tam je úplně mimo nějaká servírka. To je, to To, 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 to je strašné, to, to, ne? No to je strašné. Prostě jsme citlivé duše. Když uh, to zní teďka tak jakoby cynicky, ale jsme. <laughs> Takže vlastně ty si diktuješ rýmy, které ti nebo Nápady, které jako na dvou stambory oznakují ta Jo, tak víc víc, to strašně manektama. změňujeme. Jo, nechty, já to ťuk, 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 my tady snažíme, já tu pracujeme a ona Dominika alias Osmička tam prostě ťuka do nějaké prostě hlavesnice, která je ještě pokažená, tak já nevím.